Dneska se podíváme na nový kurz nejlepšího hráče v Counter-Strike Global Offensive Alexandra Simple Kostilieva. Taky zpovídáme o tom, proč si myslím, že ten kurz je víceméně takový scam, dal by se říct. A jo, bez sebe menšího otálení, pojďme rovnou na to. Když se rovnou podíváme na jeho stránky, kde jako má ty svoje kurzy, tak z prvního pohledu je ta stránka z nějakého důvodu, teda v ukrajinštině, nevím, proč je to takhle nastavený. My se samozřejmě tady můžeme změnit, jako není to nic strašného. Tady, abyste jako mohli dostat jakoby první ten kurz, tak musíte tady zadat svoje jméno a přihlásit se, abyste mohli dostat 3 zdarma lekce od Simpa. Což je takový divný, jo, jako když děláte něco zdarma, tak jasný, chápu, že Saša asi chce jako mít ty přihlášený uživatel, který může posílat různý obchodní nabídky, si koupí jeho kurzy, jako jasně, je to biznis. Ale prostě, když jste prohráč a jste nejlepší prostě a máte tu reputaci dobrou, proč byste dělal takové shady prostě biznis, že budete rozesílat e-maily, aby si kupovali vaše kurzy? Je to takový trošku Andrew Tate vibe, jako nebudu vám lhát, ale tak pro video se teda přihlásíme tady. Dále teda po přihlášení vás to tady chce, abyste si připojil Discord nebo Instagram, Telegram, jako zase potřebou, abyste byli všude, aby vás to nabítilo, prostě abyste si koupili ty lekce, jako nevím, mně se to moc líbí. A tady no, řekni svým kamarádům o tom, že existuje Play Like a Simple, samozřejmě. Potřebujeme to rozšířit mezi širší publikum. Tak dobrý, ale jako jak se přihlásím, jak se tam jako přihlásím, jak si to vůbec můžu zahrát. Tak a teď nás to tady přihlašuje na nějakou stránku. Schválně, jak tohle to vypadá? Aha. Tak nás to tady přihlásilo, vítej Avko, mám pro tebe něco. Ukáž, co nám řekneš, Sašo? Pojdej. Hey, I'm so glad that you joined my project. Aha, and don't miss our weekly lessons and other activities that we prepare for you. Your journey to become better CS player starts here. And I will support you all the way. So let's keep in touch. Dobře, dobře, budeme lepším hráčem CS2, tak jo. Tak co tady pro nás Saša připravil? Tady vidíme všechny, jakoby, jak to říct, kurzy nebo prostě lessons, nevím, jak se to překládá do češtiny. První video je o eku, forsech a semibájech. Jako, já věřím, že pro začátečníky to může být docela fajn. A pojďme vlastně zkusit. Hey, I'm Simple and this is... Pojďme vlastně zkusit, co tady Saša vypráví, budu to natáčet takhle na nečisto, chci udělat tu první reakci, první impression, jak to vlastně vypadá a snad to nějak sestříhám do zajímavé formy. Je to taková věc, kde můžete zprodat svoje skiny rychle, jednoduše a díky mně můžete získat něco navíc. Je to Counter-Strike 2 stránka, kde můžete instantně prodat svoje skiny do reální hodnoty. S mým promokódem AVKOCS díky mně můžete dostat ještě 3% bonus k prvnímu prodeji. No a prodej, ten je doopravdy fakt instantní, vyberu si skiny, které chci prodat, tady dáme kam chci, aby přišly peníze. Je tady krypto nebo je klasický kreditní karta. Tady nezapomeňte dát můj promokód AVKOCS, abyste dostali bonus. Vše tak to potvrdím a bum, proběhlo to naprosto hladce a rychle. Mimo to můžeš získat i bonusy do $50, tak se určitě běž podívat dole do popisku. Díky moc a pojďme se podívat na video. Znova? Čau, čau, okay. Takže tohle je prostě první free jakoby kurz. Zajímá mě, co si pro nás Saša připravil v prvním zajímavém kurzu. Chce nás naučit, jak se ta hra hraje vlastně. Eko, jak se hraje eko? Let your opponents to waste as many nades as possible. Second, try to get some kills. If you get 2 kills on full eco when you have blocks, you did a perfect round. Not perfect, but you almost did everything perfect. But if you plant the bomb on eco, it's like it's a really small chance, but even in professional games, teams losing full eco, not only planting the ball. That's why on eco usually everyone is block. I like to buy deagle. I'm buying deagle even if I have less money than my teammates. Even if I'm gonna start playing first by round with Galil, I know that if I'm gonna do 2 kills, the next by round if we win, they're fucked up with money. Jasně. Když dáte s Ekem nějaký kill, tak jasně, že jim to zrušíte ekonomiku. On city side, all what you need to do, basically the same. Try to let this waste all utilities and try to get as many kills as possible. That's why I think Heroic showed this. They start to play on full eco as fire. No jasný. Nemůžete vyhrát kolo s Ekem, tak uděláte co nejvíc skillu, abyste mohli narušit ekonomiku nepřátel. To si myslím, že zná 80%, možná 90% hráčů, co hrajou CS2. Vždycky chcete vyhrát kolo, to je samozřejmé, ale když prostě nejde vyhrát kolo s horším bájem, tak se snažíte aspoň udělat horší ekonomiku nepřátelům tím, že jako zabijete pár jakoby jich
a potom ten nebo mu třeba tečka. To je podle mě klasika. Jasně, tady Saša říká základy, aby to pochopili asi nováčci. Ale proč to mají tak natočený? Protože tam jenom Bunny upoje a jako... No, asi to je těžký jako natočit jinak. Mohli udělat nějaký... Mohli udělat nějaký ilustrační jako obrázky videa toho, jak to třeba vypadá, ne že tam Saša bude jen sedět a Bunny upovat prostě na prázdný upoje jako... To je asi maličkost, ale jako asi to mohli udělat líp. Když děláte kurz, tak musí to ten člověk pochopit, musí dělat nějaký ilustrační obrázky, jako ne, že budeš jako jen jako japovat, chápeš? Kurs by, ukáž? There is no point to save, because you're gonna do one more eco or low buy on the next round. And you're trying to win zones. A city, you're trying to win zones. For example, all of you have deagles, or one scout, three deagles CZ, or 3-5-7s. You're trying to fight for a zone. One of the common things, scan close B. You hear some guys, remember, I was showing you, some of them throw Molotov, and after flash, players just staying here, BCZ. This guy just aiming one flash, he's throwing here, it's pop over here, it's blind these guys, okay? It's blind these guys. This one, he's too deep. It will blind him maybe for 1.5-2 seconds, but this guy would never get blind. That's why you need to use this flash as well. You need to flash over, so the flash gonna pop over here. If you're gonna play against me, I will expect this. So after first flash, of course I will ask my teammate what he's doing, like he's shaking. He can say 3-4, he can just leave me, it's fine. I will try to get like 2-3 kills, but I know that my teammates will rotate to A side and no one will be on A side. But the problem is that I can give a weapon from this position. That's why I don't recommend against full eco or anti-force to stay here. Ale první dojmy jsou docela jako nic moc, protože Saša říká víceméně tak nějak základ. Jako on vypráví jako obecnou věc, jak se mají hrát Eka, jak se mají hrát Forzy, jasný, ale proč ukazuje jako jeden příklad? Proč například jsou tady tři webky toho, jak sedí nahoře zezadu a normální, klasická. Jsou tam tři webky, které koukají na to, jak Saša hraje, a hlavní obrazovka, kde Saša je na prázdném serveru a jen jakoby to vysvětluje, jakoby japuje. Když je to placený kurz, proč neudělají nějaký, proč se nedají s tím větší práci? Proč, já nevím, nekoupej server, nenajmou dalších 4 hráče nějaký, nedají mu 20 euro na hodinu. No natočíme tady ilustrační záběry toho, jak, co Saša tím chtěl říct, jakože ukážou to v praxi, jak to funguje, nebo najdou prostě nějaký záběry Sašový hry na Faceitu, jak to vypadá v praxi, nebo ze zápasu, ale to, co momentálně dělá, je takový hodně, nevím, jako je to první kurz, je to free kurz, ale brát si za to peníze, pak nevím, jaký bude si teda brát za to peníze, nevím, no, protože když se na to koukne nováček, který jako se chce tu hru naučit, což Saša sám, jakoby, když se přihlašuje na tu stránku, tak tam máte možnost, jaké jsou vaše cíle v CSku, jestli se chcete stát prohráčem, nebo chcete vyhrát turné, nebo se chcete naučit tu hru, nebo chcete rankopovat jakoby v té hře, tam to máte jakoby vyloženě daný, že se to tam máte kliknout, jako jaký jsou vaše cíle, asi podle toho to pak bude určovat, jaký lekce vám to bude doporučovat, nebo já nevím, jak to má v plánu. Podle toho, co jakom vysvětluje, jakože ty základy toho, jak se má hrát eco, force buy, bla bla bla, tak je to takový, já nevím, jak kdyby byl nováček, jako viděl bych tohle, že Saša vysvětluje na prázdný mapě prostě nějaký věci a jen japuje, já bych to nepochopil, já bych to potřeboval vidět, jak to fakt vypadá, víš? And they just split it up all from camera. Good smoke. I mean. Force ST is a bit harder because you need to find that risk because you play an ST. No cash. Usually I recommend to use the smoke. The smoke for cave. Because all CTs knows not only when you don't have op, but it's always smoke. So they have no information. With the smoke you can just leave this water because they have no info. You can outplay them, you can create some different strats. But the most important just to get entries, plant the bomb, and win the retake. Or there is a lot of interesting strats if you have more money. For example, you lost pistol round, but you planted the bomb. So you have like, some players have 2,800, some 3,000, some 2.5. They're just buying tech, nines, armors, and full utility. They're coming B, and they're doing full B execute. But with this smoke cave, you shouldn't allow other teams and players get free information. You should always put pressure on bomb side and you should always fight for zones. Prostě co Saša chce říct, tak když máte jakoby force, když máte tech tajny a nějaký utility, tak byste měli po každý jakoby brát kousky území, prostě fightit o ně, nemáte dělat rovnou jako execute, nemáte se seskupit prostě všichni na Bčko, jako před Bčko, smoknout CT, smoknout temple,
tempo, jo, je to tempo, dobrý, vzpomněl jsem si. A udělat, nemáte dělat execute, máte prostě fightit, dělat map control takovej. Jako asi jo, máte větší šanci pak vyhledat 1v na duely, jo, není to takový to, že vyběhnete do sajtu, kde jsou tři týpci s kálchama, s mkama, jako asi to dává smysl. Because usually when three players pushing here B, no one B. Zatím jsme v 7. minutě a pokud bych byl nováček, jako v videohrách, viděl bych si, že dělal nějaký kurz, nebo nováček, kdyby byl nějaký silver nebo gold. Asi bych byl teď trošku v šoku, jakože pokud bych teda hrál takový ten klasický matchmakingový styl, kdyby byl asi trošku v šoku, protože já jakožto hráč, který asi tak nějak tuší, nejsi zase udělal nějakýho profíka, jo, ale mám teď jako desítku na Faceitu a takový, jako, víte, jak to chodí. Já to jako chápu, asi jako co říká, že jo, Saša, že máte prostě být kreativní v té hře, jo, fakeovat pozice, různý fejky, nějak s těma nepřátelama si v uvozovkách hrát, aby prostě nevěděli tak jednoduše prostě. Jako je to dobrý, ale zase se vracíme k té věci, že kdybych byl nováček, tak asi bych byl trošku v šoku a moc bych to nepochopil a moc by mi to nepřineslo jako takový kurz. Dobrý, to je to byla teda třetina videa, no skoro polovina a teďkon tady máme what round type to choose? Jaký kolo si máš vybrat? Jakože jestli máš jít eco, semi buy nebo force buy, ukáž? When playing a full eco round, the objective and gameplay differ depending on the site you're playing for. For attack, the main task in eco rounds will be to strengthen the economy by planting a bomb or deal economic damage to the opposing team by killing as many defense players as possible. If you realize that you won't be able to plant a bomb... Nechci nic říkat, ale Saša podle mě čte jenom z textu, žádný emoce, jenom takhle čte z textu, který si připravil jeho produkční tým. Pokud chceš jít do EKA, tak musíš plnit ze ty podmínky, musíte mít tolik peněz. Nevím, proč to Saša čte z textu? ...or knock multiplayer devices from the enemy team, the strategic decision during the eco round is to at least not die from farm guns, which provide a higher kill bonus than other rifles. Co? Jsem nováček, jo, jsem nováček, nerozumím tomu, nerozumím té hře. Chcem si to pauzovat. Which provide a higher kill bonus than other rifles. While the attack side during their eco... Jste škola, takhle stojí učitel před vámi, čte z učebnice, na. Tak, pochopil jsi to? Ne? To je tvoje chyba, máš za pět, frér. No, prostě já maky, no, jako, já nevím. Což já teďkon vysvětlil, jak to jako funguje, když máte eco, tak vaše strategie není vyhrát kolo, vaše strategie je udělat jakoby damage enemy ekonomice, jakože zabít pár týpků, aby měli horší ekonomiku, aby měli, jo, nebo třeba i plnou bombu, kdo ví. Jasným a pravdu, ale proč to říká takhle nováčkovi, který to stejně nepochopí, nevím. Vždyť je to zajímavý nějak, ne? Ne, jako takhle. Drop Molotov. In some of the corners. I don't know why I cannot take it right now. But it's fine. He drops smoke, drop smoke. He usually drops smoke. Dropuje smoky do rohu. A molotov. In some of the corners. A nemůže vzít už. I don't know why I cannot take it right now. But it's fine. He drops smoke, drop molotov. You can do jump like this. I like those jumps. I think I'm the one who created to check players with those jumps. Like you can jump like this and the enemy team would like... It's very hard to kill. If you do it perfect, you can check only right corner. Or you can check double corner. With double, expect that someone can hit you with AK or even with AWP. I'm playing with friends right now for fun before Christmas, and they're just doing like this. It's like this flash. Before Christmas. Frér to natáčel. Frér to WTF. Frér to video natáčel. Dneska je 5. 5. Skoro půl roku dozadu, aby natočil, aby si pronajmul studium, dal tam pár světýlek, produkci, se kterou napíše text, který si přečte, jde na server prázdný, nic připraveného nemá a prostě tam skáče, jako má téma, o kterém chce mluvit, ale jen tak skáče, jako já nevím, jestli chcete mít svůj kurz nějaký, tak nevím, proč mu to trvalo půl roku. Je to takový hodně zajímavý. That's nemůžu najít normální slovo, abych nic neřekl. So yeah, that's it for today. Thank you for watching and have a good time. Ty král. Technika a produkce. Masker. Let's go. Jako na první lekci, kolik bodů z 10 dávám tyhle lekci? 4. 4 body z 10. Je to takový nic moc, jak už jsem říkal, jak už jste pochopili, tak se mi to moc nejíbí. Pro lidi, pro nováčky, jak Alex sám říkal, že chce naučit jakoby lidi hrát CS2, tak je takový mech. Jdeme se ještě nejdřív podívat teda, co to je ta stránka, tady všechno má. Lessons. Tady máme jakoby jeho lessons, na který se můžeme podívat. Tady máme teda tu první, co jsme dělali, druhou, která vyjde teda 17. 3., která vyjde teda 22. Sakra. Vysokokvalitního a unique contentu, jakože unikátního contentu CS2, curriculum,
ten C kurikulum, kde jakože vyvíjený nějakým kurikulum, který nevím moc těžká angličtina. Tak a teď se pojďme povídat, co je ten hlavní problém tohle z toho projektu a proč si myslím, že to je takový scam. Tak začneme tím, že testy kurzy snad nikdo jiný jako z prohráčů nedělá, protože všechny testy v uvozovkách kurzy, kde jakoby člověk prostě lítá na mapě nebo prostě vysvětluje nějaký věci, jsou dávno prostě na YouTube. A místo toho, aby Alex dal testy prostě svůj knowledge prostě dál na YouTube, mohl tím rozvíjet svůj YouTube kanál taky, kde i vydává teda vlogy prostě ze svýho života. Tak z toho Alex udělal takový business, kde prostě nutí lidi, aby zaplatili roční přepletný, který nejde zrušit, nevím teda cenu, kolik bude stát. Máte tady sice asi všechno, pro nováčka to je asi dobrý. To zpracování teda je takový ošemetný, navíc ale asi chápu jako motivaci Simple, jako proč to jest to dělá, proč to dělá takový business. Jako nemá žádný pro tým, asi potřebuje jako nějaký ten peníz prostě mít od někud, prostě tak si teďkon udělal to jest to věc. Navíc má teda svýho bráchu, kdo teda neví, tak má bráchu, který je docela velký businessman, vlastní Ninja Sushi, což je docela rozsáhlá firma, která má několik prostě poboček všude po Evropě, kde dělají sushi. On umí dělat ten business dobře, to já neříkám, ale prostě dělat tohle z toho business, když máte věci na internetu takhle zdarma. Vy, když jste nováček, začínáte v té hře, tak jediný, co potřebujete, je prostě hrát tu hru, jo? Hrát tu hru, čas od času se kouknout na nějaký pro zápasy, prostě kouknout, jak to hrajou profíci, jo? To, že nějaký člověk, nějaký prohráč tam bude lítat na mapě, říkat vám své zkušenosti, vás to tak nenaučí, jo? Vám to jako něco řekne, nějakou tu myšlenku, ale vy prostě potřebujete hrát, jo? Vy to potřebujete zažít, nebo aspoň vidět jakoby na vlastní kůži, jak to třeba ty prohráči hrajou v těch zápasech. Monesi, dáme si příklad Monesiho, jo? Jak to dělá Monesi? Mně se líbí, jak to dělá Monesi. On to má sice, myslím, že v ruštině všechno. V ruštině tady je napsaný jakože nové bugy a tipy do CS2 od Monesiho. 38 minutové video. Je to na stejný princip, jako to udělal teďkon Simple. Není to žádný kurz, je to zdarma na YouTube. Nevím, proč to teda nedělá ani Simple, protože on z toho může mít dobrý peníze, protože pokud by rozvíjel ten kanál takhle aktivně, i na YouTube z toho můžete mít peníze, jo? Co tady dělá Monesi? On prostě lítá takhle na mapě, taky vysvětluje, jak funguje, ukazuje nějaký různý nový smoky, flashe. I těch kanálů, který to jest to dělají, je strašně moc na YouTube. Vůbec nechápu, proč by si člověk někdo kupoval nějaký kurzy, když tady máte všechno online zdarma. Monesi na to má kanál, James například taky má kanál, kde vysvětluje různé zajímavé věci z pro scény, jo, například tady já jsem sám se zkoukal tady to. Doufám, že jste mě všichni pochopili, nevíme ještě, jaká teda bude cena. Já vám teda všem děkuji, že jste se podívali dokonce až na tohle video, docela vás respektuju, ty, co jste se na to dodíval, a napiš mi svůj názor do komentářů, rád si ho poslechnu a měj se krásně.